Ahoj lidi, tady je Errol a možná se divíte, proč jsem oblečený jak vandrák. Je to tím, že jsem teď momentálně na stavbě, pracuju těžce. Teďka jsem natíral nějaký palubky na podbití, takže možná budu trochu od barvy, tak to si nevšimejte. A říkal jsem si, že když jsem v minulém videu, že to musím říkat díly tomu, co já vydávám, mluvil o tom, že snad budu mít brzo nový studio. Tak jsem si říkal, že bych dneska udělal studio tour, protože shodou okolností tady mám kameru, abych mohl stavbu pečlivě zdokumentovat. Takže jsme tady. Já vám to ukážu nejdřív zvenku. Jo. Tady jednoho dne budou dveře. A tady takhle vejdeme a tady bude někde počítačový stůl a nějaký takový další věci. Normálně když se dělá nějaký takový studio tour, tak se většinou jako předvádí nějaká ta technika, jaký máte super počítač, 4 monitory, jo, a klávesnici a myš od Razeru a kdo ví co všechno. Já vám nic takového ukázat nemůžu, protože tady nic takového není. Ale můžu vám ukázat tady stěny, jo, protože to je prakticky jediné, co tady je. Takže tady ty příčky jsou normálně 125 tong. Vnější stěny, tato a tady dole pod oknem. To jsou starý, dobrý, poctivý cihly, 45 cm starých, dobrých, poctivých pálených cihel. A ne žádný ty moderní šmejdy, ale kvalitní meziválečný, kdy byl tady tenhle barák postavený, teda před tou těžkou rekonstrukcí, která ho teď momentálně potkala a potkává. A zbytek, čili tady ty šikminy a strop, to je sádrokarton. A mezi tím je samozřejmě nějaká skalná vata, takový ty parozábrany a takový ty věci, co tam musí být, aby to všechno dobře fungovalo. A tady vidíte krásný střešní okna, protože já jsem si vždycky přál, to bylo takové jako moje pradávné přání, mít podkrovní pokoj, po případě podkrovní pracovnu, v tomto případě konkrétně ještě podkrovní studio. Takže bomba, jsem strašně nadšený z toho. A na stropě tady jedno ledkový světlo, úplně obrovský, dává to světla úplně maximálně. Jsem z toho byl překvapený, kolik světla to dává. Ledky jsou prostě budoucnost, to je úplně super. Tady, jo, máme tady nějaký zásuvky, jo, takové ty věci, co člověk potřebuje do běžného života. Tady další zásuvka, anténa a internet. Teďka jsem viděl, když jsem jel, že to tak 2 hodiny zpátky. A když jsem jel na stavbu, tak jsem viděl, že už tam pomalu soukali do toho pod chodníkama optiku, takže snad bude i ten dostatečně rychlej internet na to, aby mohl streamovat. A jinak je tady děsný bordel, takže nevím, co už bych vám představil. Takže to bude ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že příště toho bude víc, že příště snad budou i podlahy. Zatím je tady jenom jako betónek, ale už brzo by tady mělo být nějaký to podlahový topení a na tom krásná plavoucí vinylová podlaha v barvě, nevím, takový tmavý dřevo, to je, nevím přesně, co to je za barvu. Takže mějte se krásně. Já vím, že je to jenom takový rychlej update, ale jak říkám, toho času je málo. Přece jenom dneska jsem byl do 4:30 v práci, hned po práci jsem jel na stavbu, teďka je asi 8 hodin večer a já jsem pořád tady. Ještě mě čeká natírat nějaký další lišty, kteří přijdou tam. Tady vidíte poklop a tam je úplně úžasná půda, takže na půdu ještě přijdou nějaké lišty, aby to tam taky hezky vypadalo. A to je všechno. Takže do té doby, než se to tady zprovozní, se mějte krásně. Já teda doufám, že se vám ozvu i někdy mezi tím, jo. Snad. Ale i tak se mějte krásně a uvidíme se snad zase brzo, někdy příště. Čau.